Zdar lidi, zdraví vás Gubos a tady je Sám 33. Ne, to je stará předdívka, Ne, no a tady ten je Ondra. Tak díky teda za No pěknou toto je úvodní video na, jakože na náš channel. Tady vám řekneme všechno, co budeme dělat a takový. A prostě takový menší vlog a úvod dohromady. No, takže první vám řekneme, nedívej se někam tam na holky, ale dívej se tady. Takže první vám asi řekneme, že ta pizza je dobrá. No, vám řeknu já. Medvídek si o sobě myslí. Takovéhle kraviny kecá pořád. No, a jako druhý vám řekneme, že... Nestíhám. No taky. Fotbal. No taky. A jako třetí vám řekneme, že budeme natáčet různý vlogy, různý chodění, jakože taky ty, jak já třeba ment vlogy po městech, nebo dělával, jo, vlogy po městech. Potom budeme dělat různý challenge a kravinky, jak jste mohli vidět první video. A tak prostě dál a dál a dál. A nejspíš se dočkáte i videí ve škole. No, asi. Teda. Pokud to dovolujou. No, nevadí. Však hodí. Takže... takže... Co to bylo? To jsme ty? No. Co? To ťukání? Jako tady si někdo usral, nebo co? Až po tobě. No Něco tady ťukal. A to je jedno, no, tak takže mluvíme. Neřeš. Neřešte. No, prostě... Takový blbosti tady budeme blábolit pořád. Budeme se chovat jako debilové. No, to se ani budeme nemusíme prostě chovat dělat kravinky. První video jste už viděli v kravinkách, ale druhý video uvidíte až teďka po tom úvodním videu. A budeme se samozřejmě snažit co nejvíce, aby vás to zaujalo. No a No jo. hlavně vám chceme teda poděkovat za těch 25 lajků A prostě za lajky. a 80 shlédnutí. no, zhruba 80 Za necelý shlédnutí. den. A ještě neubyl ani teda den, jo, a máme 80 shlédnutí a 25 lajků. Ty jsi zgrknul? Ne, to bylo břicho. Samozřejmě kritiku taky přijmeme, ale jako nebudeme zrovna rádi. Kritiku. Ale to nám nepište, to nám nepište. Tak vám teda ještě řekneme, dávejte teda zase ty lajky, jo. Odběry. A hlavně nám nedávejte. A Takže like. komu chutná pizza z Albertu, dejte like. Komu ne, tak odběr. Ne, prostě na tom, kdo chce tuto pizzu dojet, nebo kdo chce tuto pizzu úplně celou, Po tobě tak dejte like. A v případě, kdybyste ji chtěli vážně úplně hodně, tak dejte odběr. Ale určitě dejte nám odběr, like, všechno. Kritiku budeme taky považovat za dobrý, ale jako... ignorovat je nebudeme, ale to No, jako... ale na komentáře budeme odpovídat a prostě takový blbosti a... Je? Co? Jo. Bude to Asi jo. Prostě tak dál a tak dál a tak dál. Jaký dáme první challenge? Takže já nevím, zkusíme asi alkoholicky, ne? To bylo. Ještě neví ještě někdo prostě jaký. Možná bude alkoholický. Možná ice challenge. On, aha. Ne, to se lekl, vole. Taky. Možná zase ten.